Muž, který vládl v Libyi více než 40 let, se nenarodil ve městě ani v paláci. Muammar Kaddáfí přišel na svět ve stanu uprostřed pouště mezi nomády bez školy a dokladů. Jeho jméno se neobjevovalo v žádném rejstříku. Už jako chlapec pochopil, že přežití je otázkou síly a nedůvěry. Zatímco ostatní si hráli, on poslouchal příběhy o útočnících a zradách. Tato směs hrdosti a bídy ho poznamenala od začátku. Nehledal moc proslovy. Vstoupil do armády a začal se tiše pohybovat. Shromáždil skupinu mladých důstojníků, kteří chtěli svrhnout krále. Jednoho obyčejného rána bez výstřelů a vlajek převzali zemi. Nebyly žádné Kaddáfího fotografie ani rozhovory. Ale od toho dne nikdo nevydával rozkazy nad ním. To, co přišlo poté, nebyla vláda. Bylo to něco jiného. Systém ušitý na míru. Náboženství, doktrína a trest. Zaplnil Libyi svou tváří, svým hlasem a svými pravidly. Vymyslel si svůj vlastní manuál. Nepřijímal pochybnosti ani rivaly. Kdo mu skřížil cestu, zmizel. Měnil oblečení, tón, spojence, ale neměnil metodu. Tak začal příběh muže, který skončil uvězněn pod zemí, bez východu. Jak to takhle skončilo? V roce 1969 převzala v Libyi moc skupina mladých důstojníků. Bez výstřelů a odporu svrhli krále Idrise, který byl mimo zemi ze zdravotních důvodů. V čele této skupiny stál Muammar Kaddáfí, voják ve věku pouhých 27 let, bez vysoké hodnosti a uznávaných politických zkušeností. Od prvního dne odstranil všechny známky monarchie a prohlásil příchod nové éry. Během několika měsíců převzal úplnou kontrolu nad médii, institucemi a armádou. Skupina, která ho zpočátku doprovázela, byla postupně zmenšována. Ti, kdo nepřijímali jeho styl nebo se stali příliš viditelnými, byli bez varování odstraněni. Nepovoloval pochybnosti ani paralelní hlasy. Ve jménu revoluce hromadil rozhodnutí a prováděl změny bez konzultace. Moc se nezdílela. Kaddáfí navrhl systém, ve kterém všechna důležitá rozhodnutí procházela přes něj. Po desetiletí nezastával oficiální funkce, ale byl to on, kdo vládl. Státní aparát fungoval jako síť paralelních struktur, vždy podřízených jeho vůli. Represe byla jasná od prvních let. Skuteční nebo domnělí odpůrci byli zatýkáni, posíláni do exilu nebo mizeli. Mluvit proti němu stačilo k obvinění ze zrady. Věznice se plnily bez soudního procesu. Dohled byl neustálý. Nikdo nebyl v bezpečí ani v nejbližším okolí. Kaddáfího obraz se začal množit všude. V budovách, školách a kancelářích se objevovaly jeho portréty. V televizi se vysílaly pouze jeho projevy. Po léta musela každá kniha, zákon nebo návrh citovat ho jako průvodce. Mluvilo se o něm jako o jediném vůdci, ochránci lidu, moudrém vůdci. Jeho myšlenky byly soustředěny v zelené knize, která byla distribuována na oficiální příkaz. Tam vysvětloval svou vizi moci, náboženství, ekonomiky a společenského života. Tento text se stal povinnou příručkou pro studenty, vojáky a úředníky. Nečíst ji bylo špatné, necitovat ji horší. Politické strany byly zakázány, volby byly zrušeny. Místo toho byly vytvořeny lidové výbory, které teoreticky zastupovaly lid. V praxi sloužily pouze k opakování toho, co už on rozhodl. Nikdo nemohl tento systém použít k jeho zpochybnění. Vše bylo kontrolováno šora. Na mezinárodní úrovni se jeho vztah se zbytkem světa měnil. Podporoval ozbrojená hnutí, odmítal západní mocnosti, financoval radikální skupiny a hledal alternativní spojence. To vedlo k sankcím, izolaci a napětí s mnoha zeměmi. Po léta byla Libye označována za nepředvídatelný a nebezpečný režim. Tajné služby země jednaly bez omezení. Špehovali, eliminovali a kontrolovali jak uvnitř, tak vně území. V zahraničí zemřelo několik odpůrců při atentátech nebo záhadných zmizeních. Nikdo neunikl dosahu tohoto systému. Kaddáfí vybudoval síť kontroly založenou na osobní loajalitě. Odměňoval ty, kteří projevovali věrnost, ale tvrdě trestal jakoukoliv pochybnost. Guvernéři, ministři a vojáci věděli, že jejich postavení závisí na náladě vůdce. Stačil jeden signál k tomu, aby upadli v nemilost.
Kaddáfího synové začali zaujímat důležitá místa. Jeden po druhém přebírali velení strategických oblastí, armády, zpravodajství, ekonomiky, komunikace. Ačkoliv nikdo neměl skutečné zkušenosti, jejich příjmení stačilo k tomu, aby vládli. Jejich rozhodnutí se nediskutovala. Kult osobnosti se rozšířil. Oficiální ceremonie se vždy točily kolem jeho postavy. Státní svátky byly nahrazeny oslavami na jeho počest. Titulní strany novin ho ukazovaly jako věčného hrdinu. Projevy trvaly hodiny. Nikdo nemohl přerušit. Na veřejnosti se objevoval v nápadných oblecích, tmavých brýlích, barevných tunikách. Jeho styl bořil protokoly. Prezentoval se jako revoluční vůdce, odlišný od všech ostatních. Mluvil bez čtení, procházel se davy, obracel se k národu z beduínských stanů postavených uprostřed pouště nebo uprostřed měst. S přibývajícími lety se stále více vzdaloval realitě. Jeho zprávy byly filtrovány. Jeho okolí mu říkalo, co chtěl slyšet. Návštěvy obyvatel byly pečlivě organizovány. Vnější informace přicházely zkrácené, kritiky byly blokovány. Strach rostl paralelně, nikdo nevěděl, kam až to může zajít. Měnil ministry ze dne na den. Mizeli úředníci bez vysvětlení, dokonce i ti nejbližší se vyhýbali mluvení o citlivých tématech. Schůzky byly dlouhé, nepředvídatelné a často prázdné obsahu. Ekonomický systém také zůstal pod jeho kontrolou. Znárodnil banky, podniky a pozemky. Všechno muselo projít státem. V praxi však z toho profitovala jen malá skupina. Korupce byla všeobecná, ačkoliv nikdy neuznaná. Uprostřed tohoto režimu žila většina občanů ve strachu, rezignaci nebo závislosti. Někteří v něm viděli symbol stability. Jiní se neodvažovali myslet jinak. Mnoho mladých lidí znalo jeho jméno jako jediného vůdce od narození. Více než 40 let Muammar Kaddáfí vládl bez skutečné opozice. Nikdo si nedokázal představit Libyi bez něj. Nikdo nevěděl, jak bude země vypadat poté. Jeho obraz, jeho slova a jeho vůle byly v každém koutě. Vše se točilo kolem jeho postavy. Ale ve stínech rostla únava. V tichosti se někteří začali organizovat. Svět se změnil, ale on si toho nevšiml. Udržoval se u moci a nechápal, že čas se krátí. Velmi brzy se to, co se zdálo věčné, začne rozpadat. Na začátku roku 2011 v několika zemích severní Afriky začaly padat vlády, které byly u moci po desetiletí. V Tunisku a Egyptě vyšly davy do ulic a donutili k odchodu vůdce, kteří se zdáli nedotknutelní. V Libyi zpočátku režim bral tuto situaci jako něco vnějšího. Kaddáfí si nedokázal představit, že by se ho něco takového mohlo dotknout. Ale v Benghází, druhém největším městě země, nespokojenost rostla už dlouho. Represe, nedostatek svobod a pohrdání centrální moci zažehly jiskru. Zpočátku to byl omezený protest s lidmi požadujícími spravedlnost za zneužívání. Ale když státní síly odpověděly střelbou, vše se změnilo. Ulice se naplnily kouřem a hněvem. To, co bylo shromáždění, se změnilo v povstání. Režim odpověděl okamžitě a brutálně. Do oblasti byly poslány jednotky, tanky a helikoptéry. Bylo nařízeno rozdrtit vzpouru bez ohledu na následky. Střílelo se na neozbrojené demonstranty, přepadávaly se domy, blokovaly se cesty. Násilí se rychle rozšířilo. Během několika týdnů byla země rozdělena. Benghází a další města na východě už neposlouchala centrální vládu. Prohlásila se za svobodná od Kaddáfího moci. Na náměstích a budovách opět zavlála vlajka starého království. Lidové výbory zmizely. Byly vytvořeny milice z civilistů a dezertujících vojáků. Na západě země, kde stále vládl Kaddáfí, byly organizovány pochody na podporu, ale byly vynucené. Nikdo nevěděl, kdo byl s ním dobrovolně a kdo ze strachu. Vůdce mluvil v televizi dlouhými projevy, natočenými z neznámých míst. Tvrdil, že ho jeho lid miluje a že všechno je dílo narkomanů, teroristů a zrádců. Státní televize ukazovala opakované záběry. Tvrdila, že situace je pod kontrolou, ale venku svět sledoval s obavami. Zprávy o masakrech, mučení a bombardování celých čtvrtí se dostávaly do mezinárodních médií. Globální komunita začala reagovat. Rada bezpečnosti Organizace spojených národů schválila sankce a vyzvala k ochraně civilního obyvatelstva. Bylo povoleno použití síly k zastavení útoků. Koalice vedená NATO začala zasahovat. Byl uzavřen vzdušný prostor pro libyjská letadla.
Byly zahájeny nálety na vojenská zařízení. Situace se náhle změnila. Kaddáfí, který měl úplnou kontrolu, se ocitl obklíčen na několika frontách. Povstalecké milice postupovaly. NATO ničilo jeho těžké zbraně. Města, která stále reagovala na režim, zůstávala bez podpory. V Tripolisu, hlavním městě, byla atmosféra napjatá. V ulicích byli vojáci, ostřelovači a zátarasy. Lidé vycházeli málo. Někteří už utíkali do zahraničí. Jiní čekali na výsledek. Komunikace byla sledována. Policie hledala odpůrce dům od domu, ale tlak rostl. Kaddáfího projevy už nepřesvědčovaly. Mluvil o důstojnosti, o boji, o vnějších nepřátelích. Říkal, že nikdy neodejde, že zemře ve své zemi, že není prezident, ale symbol národa. Ale jeho slova se opakovala bez síly. Zdála se, že pocházejí z jiné doby. Mezitím povstalci získávali území, z východu postupovali do středu země, přidávali se k nim kmeny, dezertéři, mladí lidé bez výcviku. Neměli těžké zbraně, ale měli podporu ze zahraničí a motivaci těch, kteří cítili, že je to teď nebo nikdy. Konflikt se změnil ve válku. Každé město se stalo bojištěm. Režimní síly se stahovaly, ale nevzdávali se bez boje. Používali dělostřelectvo, miny, lidské štíty. Mrtvých byly stovky, ulice zůstaly plné těl, domy zničené, nemocnice přetížené. V srpnu toho roku padl Tripolis. Záběry obletěly svět. Milice vstoupily do města a stříleli do vzduchu. Lidé vycházeli slavit, někteří ničili portréty vůdce, jiní vcházeli do oficiálních komplexů, natáčeli na telefony, ukazovali skryté luxusy. Kaddáfí se neobjevil. Zmizel. Nebyl ve své rezidenci. Nebyl v bunkrech. Nikdo nevěděl, kde je. Někteří si mysleli, že uprchl do zahraničí. Jiní věřili, že se stále skrývá v nějakém tajném tunelu. Jisté však je, že opustil hlavní město před konečným obsazením. Jeho cílem bylo Sirta, jeho rodné město, symbolické místo pro něj. Tam se narodil, tam vybudoval část své moci, tam doufal, že bude klást odpor. Doprovázeli ho někteří z jeho synů, věrní režimu, bodyguardi a loajální vojáci. Ale země už nebyla stejná. Od té chvíle se stal neviditelným. Vědělo se jen, že je stále naživu, protože vysílal nahrané zprávy, šířené pirátskými stanicemi nebo internetovými stránkami. Říkal, že Libye je napadána, že praví Libyjci musí bojovat až do konce, že všechno je podvod, který zorganizoval Západ. Ale na zemi už nevládl, neměl přístup k médiím, zdrojům ani moderním zbraním. Pohyboval se mezi ruinami, zničenými domy a improvizovanými tunely. Komunikoval papírem, poslíčky, ručními signály. Nedůvěřoval telefonům ani rádiím. Bál se, že bude lokalizován drony. Situace v Sirtě se zhoršovala. Nebyla elektřina ani pitná voda. Jídla bylo málo. Bomby padaly každý den. Město bylo obklíčeno povstalci. Nebyl žádný způsob, jak se dostat ven. Nikdo nemohl vstoupit, aniž by byl napaden. Bylo to totální obléhání. Kaddáfí tam stále zůstával, přesvědčen, že může klást odpor. Říkal, že zemře jako mučedník, že ti jeho získají čas, že se mezinárodní společenství rozdělí, ale ve skutečnosti měl každý den méně lidí po svém boku. Někteří dezertovali, jiní umírali, zůstali jen ti nejfanatičtější, tak skončil jeho pád. Ne jednáním, ne ústupem, ale útěkem do svého rodiště, obklíčený, zbídačený, bez státu, bez armády, bez spojenců, jen se svým slovem, svými duchy a svým strachem. V posledních dnech svého života se Muammar Kaddáfí skrýval v troskách zničeného města. Sirta, jeho rodiště, se stala jeho vězením. Obléhání bylo úplné, nebyly žádné východy ani možné útočiště. Povstalecké síly obklopovaly každou ulici. Z nebe drony nepřetržitě hlídkovaly. Z moře lodě NATO blokovaly jakoukoliv cestu. Kaddáfí se uchýlil pod zem, používal zničené domy, průchody, ručně vykopané tunely. Podmínky byly extrémní. Nebyla elektřina ani voda, sotva jídlo, nebyly postele ani hygiena, spal na špinavých dekách, nikomu nedůvěřoval, prohlížel každý kout. Měnil úkryt několikrát denně, mluvil jen s těmi nejbližšími. Všechno bylo tajné, nikdo nesměl vědět, kde je. Vedle něj zůstalo několik málo lidí, nějací příbuzní, nějací bodyguardi, nějací loajální důstojníci, všichni unavení, všichni v tichosti. Atmosféra byla napjatá, nikdo se neodvážil mu odporovat.
On stále vydával rozkazy. Říkal, že se nevzdá, že stále existuje naděje, že mohou klást odpor, že se svět změní. Ale realita byla jiná. Zbraně docházely. Komunikace byly minimální. Zprávy byly špatné. Města už ho neposlouchala. Tripolis bylo nepřátelské území. Benghází neodpovídalo. Misuráta byla vyzbrojena, dokonce i na jihu, kde dříve měl spojence, už nebyla podpora. Pokusy o prolomení obklíčení selhaly. Poslal posly, aby hledali únikové cesty, ale nikdo se nevrátil. Někteří byli zajati, jiní zmizeli. Dokonce i mezi jeho muži se podezřívalo zrady. Nikdo nikomu nedůvěřoval. Vládla paranoia, vládl strach. Fyzický stav vůdce se také zhoršoval. Už to nebyl silný muž v uniformě a s černými brýlemi. Byl hubený, špinavý, s tváří poznamenanou napětím. Neměl lékaře, neměl odpočinek. Sotva jedl. Mluvil jen tiše a někdy opakoval věty, kterým nikdo nerozuměl. Během dne se skrýval, během noci se snažil pohybovat. Ale bylo to stále těžší. Město bylo bombardováno, ulice plné trosek, ostřelovači hlídali, rebelové postupovali dům od domu. Sirta už byla labyrintem ruin. Jeden z jeho synů, Mutasim, ho doprovázel. Byl jedním z mála, kdo ho stále silně bránil. Stále organizoval boje. Stále mluvil se zbytky vojsk. Přednášel projevy, aby povzbudil loajální. Ale slova už nestačila. Munice bylo málo. Morálka byla na dně. V těch dnech Kaddáfí nahrával hlasové zprávy. Žádal lid, aby se nevzdával. Říkal, že všechno je vnější útok. Že se Libyjci musí povstat. Že pravda je na jejich straně. Ale audia přicházela pozdě. Už nikdo neměl, jak je poslouchat. Většina země nevěděla, zda ještě žije. Několik málo těch, kteří ho doprovázeli, začalo pochybovat. Někteří se chtěli vzdát. Jiní chtěli utéct. Ale on trval na svém. Říkal, že stále může vyjednávat. Že mu pomohou jiné země. Že ho Afrika nenechá samotného. Že ho podpoří Rusko nebo Venezuela. Ale nikdo neodpovídal. Nebyly žádné známky záchrany. Napětí bylo nesnesitelné. Někteří zemřeli na nemoci, jiní na bomby. Byl strach, že ho vydají. Proto se pohyboval každých několik hodin. Nikdo nevěděl, kam půjde dál. Ani jeho vlastní muži neznali jeho přesnou polohu. V posledních nocích se mluvilo o útěku. Analyzovaly se trasy. Přemýšlelo se o odchodu na jih. Hledat poušť. Uprchnout do Nigeru nebo Čadu. Ale trasy byly zablokovány. Byly tam kontroly. Byly tam oči na každé cestě. Bál se útoku ze vzduchu. Kaddáfí trval na tom, že není čas se vzdát. Že je symbolem Libye. Že tam zemře, že když padne, padne s důstojností, ale také věděl, že čas se krátí a že pokud se chtěl vyhnout zajetí živého, musel se pohnout. Tak se rozhodl k útěku. Bude to za úsvitu, v konvoji, s několika dodávkami, některé s civilisty, jiné s ozbrojenými muži. Doufalo se, že zmátne nepřátele, vyjet v prachu, jet po vedlejší cestě, vyhnout se radarům, utéct na jih, uprchnout. Tu noc nikdo nespal. Připravili se rychle, rozdělili zbraně, naplánovali kódy, rozdělili pozice, modlili se, plakali. Někteří věděli, že se nevrátí, ale byla to poslední možnost. Při prvních ranních světlech konvoj vyrazil. Kaddáfí jel v jednom z vozidel, přikrytý dekou, bez uniformy, bez odznaků, jen s pistolí. Vedle něj jeho syn Mutasim, také ozbrojený, také odhodlaný. Zbytek byli strážci, někteří zranění, někteří vyděšení. Konvoj postupoval, vyjel z trosek, vzal boční třídu, chtěl jet rychle, ale nezůstal bez povšimnutí. Byl detekován drony, byla informována NATO, vozidla byla identifikována, byla sledována trajektorie, byla požádána autorizace. Minuty poté dopadly bomby, několik explozí, oheň, kouř, výkřiky, zmatek. Některá auta byla zničena, jiná převrácena, některá těla zůstala na ulici, jiní běželi náhodně, nevěděli, kde jsou, nevěděli, kdo přežil. Kaddáfí se dokázal dostat ze svého auta, běžel, zmizel v uličkách, hledal tunel, skryl se, byl zraněný, krvavý, těžce dýchal, ale stále naživu, jeho muži ho následovali, snažili se ho chránit, ale obklíčení už bylo dokončeno. Rebelové věděli, že se něco děje. Slyšeli útok, viděli kouř, přiblížili se, ozbrojili se, postupovali k místu, začali prohledávat dům od domu, trosky, tunely, všechno. Kaddáfí už neměl úniku. To, co začalo jako útěk, se změnilo v past. Byl uvězněn, obklíčen.
A ačkoliv stále dýchal, už nevládl, už nic nekontroloval, zbylo jen čekat. Po bombardování konvoje zavládl naprostý zmatek. Některá vozidla hořela, jiná byla převrácena. Muži bezcílně pobíhali. Kaddáfí se dokázal na několik metrů utéct, šel pěšky, byl zraněný, měl krev na hlavě a na hrudi, lapal po dechu, sotva mohl jít, skončil schovaný v betonové kanalizaci. Velká zrezivělá trubka na kraji silnice, tam se schoval. S ním bylo jen několik málo lidí, nějací strážci, jeden z jeho nejbližších mužů, také jeho syn Mutasim. Přikrčili se, nemluvili, jen poslouchali. Každý zvuk mohl být ten poslední. Rebelové prohledávali oblast, dívali se všude, do každé díry, do každého domu, do každého zničeného vozidla, dokud jeden z nich něco neuviděl. Pohyb, stín, zakřičel, přiblížili se, namířili, obklíčili vstup do trubky. Uvnitř byl Kaddáfí, ležel bez svého obvyklého oděvu, plný prachu, rozcuchané vlasy, zbytá tvář. Několik jich ho vytáhlo ven, nebránil se, nestřílel, zvedl ruce, něco řekl, nerozuměli. Někteří si mysleli, že slyšeli nestřílejte. Vytáhli ho ven, obklíčili ho, křičeli, kopali do něj, bili ho puškami, jeden ho strčil, druhý ho udeřil pěstí, třetí natáčel na svůj telefon. Záběry se šířily z ruky do ruky. Všichni ho chtěli vidět, všichni se ho chtěli dotknout, jiní ho chtěli zabít hned tam. Kaddáfí se nebránil, jen se díval kolem sebe, obličej plný modřin, oblečení roztrhané, tělo zkroucené, měl krev po celém těle. Na hlavě bylo vidět hlubokou ránu. Někteří říkali, že to byly střepiny, jiní, že to byly rány. Nikdo to nevěděl s jistotou. Naložili ho do pick-upu, ale chaos pokračoval. Jeden na něj křičel, druhý ho urážel, třetí ho kopal, když byl uvnitř. V jednu chvíli někdo vystřelil, ozval se výstřel, pak další, křik, zmatek, další rány, další krev. Nebyla žádná kontrola, nebyl žádný velitelský řetězec. Nebyl nikdo, kdo by zavedl pořádek. Všichni se chtěli pomstít. Všichni ho chtěli ponížit. Na tento okamžik čekali roky. Teď ho měli ho živého, ale ne na dlouho. Uprostřed vřavy Kaddáfí něco zamumlal. Někteří slyšeli, jak říká, tohle je islám, jiní řekli, že prosil o život. Někteří tvrdili, že se ptal, co jsem vám udělal. Ale věty se ztrácely v křiku. Nikdo se nezastavil, aby poslouchal. Nikdo se nezastavil, aby přemýšlel. O několik minut později už nemluvil, nepohyboval se, ležel v pick-upu, krvácel, zraněný, v bezvědomí, nebo možná už mrtvý. Ti, kteří byli blízko, nevěděli, co dělat. Pokračovali v natáčení, pokračovali v křiku, pokračovali v zaměřování kamer, sociální sítě se plnily obrázky, celý svět to viděl živě. Jeho syn Mutasim byl také zajat, byl zraněný, také zbitý, natočili ho, jak pije vodu, usmívá se. Poté se jeho tělo objevilo bez známek života, popravený, stejně jako ostatní z jeho blízkého kruhu. Nikdo nevěděl, kdo střílel, nikdo se nepřihlásil k odpovědnosti. Kaddáfího tělo bylo převezeno do Misuráty. Neskrývali ho, vystavovali ho, umístili ho do chladicího boxu. Lidé stáli ve frontě, aby ho viděli, otevřeli dveře, vstoupili, fotografovali ho, natáčeli ho, dotýkali se ho. Někteří na něj plivali, jiní ho uráželi, jiní plakali, jiní se smáli. Zůstal takhle několik dní, bez pohřbu, bez obřadu, jen v masném chladicím boxu, s chladným tělem, stuhlým, zakrytým dekou, ale viditelným. Vysvětlovali, že to dělají, aby ukázali, že je mrtvý, že to není fáma, že se nevrátí. Mezitím se vůdci nové vlády dohadovali, co dělat. Někteří žádali pitvu, jiní ho chtěli pohřbít daleko, jiní požadovali soud. Ale už bylo pozdě. Mrtvola mluvila sama za sebe a všichni ji viděli. Škoda už byla napáchána. Obraz už byl globální. Na to nezasáhlo. Mocnosti se nevyjádřily. Byly vydány jen krátké komuniké. Kaddáfí zemřel. Libye vstupuje do nové fáze. Otevírá se cesta k demokracii. Chladná slova, prázdná. Jakoby konec nebyl lynčováním. Nakonec ho pohřbili v poušti. Tajně. Bez značky, bez viditelného hrobu, spolu s dalšími 2 mrtvolami, ve vzdálené oblasti, aby ho nikdo nemohl najít, aby se nestal symbolem, aby zmizel navždy. Ale obrazy zůstaly, video jeho zajetí, fotografie, mrtvé tělo. To vše se stalo součástí archivu století. Diktátor, který vládl více než 4 desetiletí.
Muž, který přísahal, že bude bojovat až do konce, skončil schovaný v kanalizaci, zbitý, krvavý, popravený. Po tajném pohřbu v poušti Libye nenašla mír. Pád Kaddáfího nepřinesl pořádek, přinesl chaos. Nebyl žádný plán, nebyla žádná struktura. Zbyly jen zbraně, milice a nevyřízené účty. Přechodná národní rada převzala moc, ale neměla skutečnou autoritu. Byla to slabá skupina, rozdělená, bez dostatečné podpory. V ulicích vládly ozbrojené skupiny, každé město mělo svou vlastní milici. Každý vůdce si vynucoval svá pravidla. Tripolis, Misuráta, Bengází, každá oblast jednala na vlastní pěst. Zbraně byly všude, celá skladiště byla vypleněna, pušky, raketomety, granáty, kulomety, jakýkoliv civilista mohl získat arzenál během několika minut. Nebyla žádná kontrola, nebyly žádné bezpečné hranice. Libye se stala otevřeným skladištěm munice. Mnoho z těchto zbraní překročilo hranice do jiných zemí. Extremistické skupiny je koupily. Cesty Sahelu se naplnily nelegálními zásilkami. V Mali, v Nigeru, v Čadu, v Súdánu. Regionální dopad byl okamžitý. Rozhořely se další války. Rozdmíchaly se další konflikty. V zemi začaly střety. Nejen mezi regiony, ale také mezi kmeny, mezi klany, mezi bývalými spojenci. Všichni chtěli moc, všichni chtěli území. Společný nepřítel už neexistoval. Nyní byli rivaly mezi sebou. Politické vakuum se rozšířilo. Místo jedné vlády se objevilo několik. Některé se sídlem v Tripolisu, jiné na východě, jiné na vojenských základnách. Všichni tvrdili, že jsou legitimní. Všichni si nárokovali moc. Nikdo nikoho neuznával. Objevily se nové postavy. Generálové, kteří byli dříve neznámí. Válečníci, kteří získávali sílu na základě kulek. Jedním z nich byl Chalífa Haftar, bývalý voják. Představil se jako zachránce, ale také jako silný muž. S vlastní armádou, s vlastní agendou. Volby neposloužily, přechod ztroskotal. Ústava nebyla uplatněna, sliby demokracie se rozplynuly, instituce byly slabé, korupce se prudce zvýšila a ekonomika skolabovala. Ropa, hlavní zdroj příjmů, přestala normálně proudit. Ropovody byly přerušeny, rafinérie poškozeny, přístavy zablokovány, exporty klesly, peníze zmizely, nezaměstnanost stoupla, chudoba se zvýšila a nespokojenost rostla. Základní služby se také zhroutily, nemocnice bez zásob, školy zavřené, neustálé výpadky proudu, nedostatek pitné vody. Obyvatelstvo žilo v ruinách, se strachem, se vztekem, s zoufalstvím. Mezitím země, které podpořily intervenci, se dívaly jinam. Francie, Spojené království, Spojené státy. Pomohli svrhnout Kaddáfího, ale nic neudělali pro obnovu. NATO se stáhlo. OSN se pokusila zprostředkovat, ale neměla sílu, ani konsenzus, ani dopad. V tomto scénáři se objevily radikálnější skupiny, mezi nimi Islámský stát. Využil nepořádku, získal následovníky, obsadil města, nastolil svůj zákon, uvalil tresty, popravoval odpůrce, zveřejňoval videa. Libye se stala dalším frontou globálního extremismu. Ve městě Sirta, jeho předchozí baště, zřídila džihadistická skupina své centrum. Odtud operovala, rekrutovala, cvičila, šířila strach. Trvalo roky, než je vyhnali, s boji, s bombardováním, s lidskými ztrátami. Ale země se nikdy nevrátila do jednoty. Rozdělení zůstala zřetelná. Rány se nezahojily. Spravedlnost za zločiny režimu nepřišla. Mnoho bývalých úředníků zmizelo. Jiní se integrovali do nového systému. Někteří uprchli. Jiní zemřeli. Kaddáfího rodina se také rozprchla. Někteří synové byli zatčeni, jiní unikli. Jeden z nich, Saif al-Islám, byl zajat a souzen. O několik let později se znovu objevil. Řekl, že se chce ucházet o prezidentský úřad. Tvrdil, že Libye potřebuje pořádek. Mnozí ho podporovali, jiní ho nenávistně odmítali. V Africe byla Kaddáfího smrt vnímána s nedůvěrou. Někteří ho považovali za diktátora, jiní za silného afrického vůdce. Mnoho vlád se obávalo, že se stejný osud může opakovat. Změnili své politiky, zvýšili represe, uzavřeli řady. V Africké unii zazněly kritiky, obvinili Západ z ničení země bez plánu odchodu, způsobení více škody než užitku, zanechání pokračující katastrofy.
Vztahy mezi Afrikou a Evropou se napjaly. Během nadcházejících let se Libye rozpadla na kusy. Moc, která se dříve soustředila v jedné osobě, se rozptýlila mezi frakce, znepřátelená města a velitele, kteří se měnili každý týden. Země zůstala bez jasného směru, bez struktury, která by něco organizovala, jen se spornými územími a kontrolami, které se lišily podle oblasti. Pokusy o vyjednávání selhávaly jeden po druhém. Dohody sotva trvaly, příměří byla křehká a střety se snadno vracely z ulic čtvrtí až po ropná pole. Násilí se stalo součástí každodenní krajiny. Po více než 40 letech u moci zanechal Kaddáfí zemi formovanou jeho způsobem vlády, bez pevných institucí, bez připraveného nástupce, bez funkční správy. Když zmizel, celý systém se zhroutil. Jeho konec neměl žádný oficiální obřad ani veřejné rozloučení. Zůstal jen obraz jeho mrtvého těla, sdílený po celé dny jako poslední scéna někoho, kdo vše kontroloval a skončil bez ochrany, bez spojenců a bez moci. Tak skončil Muammar Kaddáfí, muž, který si říkal vůdce revoluce.